poslední kapitolu, že jo? Finální. Co? Já čekám. Já čekám, až přečteš ten nadpis. Jo. Celou dobu čekám, až přečteš ten nadpis. Ježiš. Kapitola 4. Mraveniště. Všichni tři zmizeli. Zack se ztratil kdesi v kanále, konkrétně v utajeném kasínu nejmocnějšího zločince hmyzího světa, Dona Moliniho. Alvina dopoledne unesli před garáží neznámí útočníci a Rafael byl zajat s degenerovaným královským párem. Zdá se, že vše skončilo špatně a brouci si na Becherovku můžou nechat zajít chutě. Ale co to vidím? Zack přeci jen neskončil v tak neřešitelné situaci. Dokáže najít viníka, vrátit Becherovku a zachránit Alvina s Rafaelem? Záleží na tobě. To bude drámo. Tak jdem na to. Toho neznám, ale vypadá na pořádnýho vado. To jo. Na toho pozor, prodává moučkový cukr, prášek na pečení a jiná tvrdá narkotika. Ještě s ním nemluv, ještě zkus tady toho. Jo. Tenhle brouk velí celé odnoži italské mafie, miluje pravou italskou pizzu a betonové boty. Takže tady máme toho mafiána, super. Představoval jsi to takhle? Dona? Nemůžeme nikam jinam. Vy jste Don Moliny? Ano, to já vedu familii, co potřebuješ, hochu? No, měl bych vás asi zatknout. Proč bys mě měl zatknout? Kvůli krádeži Becherovky. Ty si myslíš, že jsem ukradl Becherovku? Zrovna já, mocný Don Mulin? Ne. No, ano, buď vy, Černá vdova, nebo Královna Vos. Tak to se můžeš uklidnit. Já to nebyl. Tak jo, díky. To mi úplně stačí. Tak to asi byla ta královna, nebo ten pavouk. Teď už můžu jít? Že jo? Ne. A co se týče těch dalších dvou, tak ti to také neudělali. Takže vy víte, kdo ji ukradl? Jistě. Podsvětí ví všechno. Povídejte, jsem jedno ucho. Scott opomenul ještě jednoho možného viníka, který má tu moc ukrást Becherovku. Vážně? A koho? Mravence. Mraveništi jsou jich tisíce, ale nikdo s nimi nepočítal, protože nikdy neudělal nic špatného. Nebo spíš... Výnosného. A proč by kradli Becherovku? To nikdo neví, i když se proslýchá, že se k tomu rozhodla jejich královna. Ta se teď ale dost zřídila a zbláznila všechny mravence. Mají totiž společné vědomí. A proč by to dělala? V momentě, kdy se dozvěděla, že Becherovku hlídají takový tři šmatláci, jako jste vy, rozhodla se uzavřít dohodu s...
Ty pomohli ve všem zneškodnění a převozu Becherovky do mraveniště. OK, jestli tomu dobře rozumím, tak královně mravenců Hráblo spojila se s vosama, který po mně hodili citron a čmajzla Becherovku? Přesně, ale je tu ještě něco, co bys měl vědět. Co? Mravenci dnes dopoledne chytili Alvina u garáže. A před chvílí se mi donesla zpráva, že Rafaela už mají taky. Zřejmě jim pomohla ta zákeřná královna Vos. Takže teď jsem na vrácení Becherovky sám? Máš celkem postřeh. Super, jsem rád, že mě v tom ty dva nenechali samotného. Ale co teď sakra budu dělat? Inu, vypadá to, že máš jedinou možnost. Tajně se vkrást do mraveniště a tam už to nějak zmáknout. Konec konců, jestli neuspěješ, tak tě čeká buď skot nebo mravenci. Skvělá vyhlídka, pravda no. Já být na tvém místě, tak bych už moc neotálel, máš dopadnout zloděje do soumraku a ten už se blíží. Sakra, to je pravda, budu muset letět. Díky za všechno. Mě teďka pobavilo letět, že jo? Mimochodem, proč mi vlastně pomáháš? Ty máš něco proti? Řekněme, že mi jednou překazili biznis. Aha, tak sbohem. Že musí letět, ale že je to jako, že se to říká jen tak? Arrivederci. Jakože já musím letět, ale on fakt musí letět, že jo? Ulož to asi, počkej, můžeme to uložit asi. No, to je jenom oko. Tudy jsem přišel a vracet se nechce. Tou bránou bych se mohl dostat do mraveniště. Máme to uložený, takže můžeme. Bez uniformy se s nima bavit nebudu. To je stejný jako... Dobrý den, tak jsem tady. Přišel jsem, abych vám ušetřil práci. Můžete mě rovnou zatknout a vykuchat. To má pravdu. Tak jako nás jako neuvidějí, když tam půjdeme do té šatny. Tak to zkus. Snad si mě ty stráže nevšimnout. Budu to muset přeletět rychle. A vlítni tam. Dobrý smysl. Dobrý. Jehličí. Zupa jehličí, ale k čemu mi bude? Na tmavý místa a na bušty. Nejde otevřít, je zamčená. Uvnitř musí být nějaké důležité věce. Jako třeba mléko? Helma je skoro na všechno. Na kolo, na stavbu, na zaka. Takže my si ji oblečem? No, musíme se... My budeme dělat... Maskovat. No, myslíš, že nám to pomůže, jo? Nejde? Tak to použijeme na ty mravence asi venku, ne? Tu helmu, že? A nemůžeš to otevřít něčím? Jenom koukátko. Jo, jenom koukátko. Vypáčil jsem ten zámek a našel jsem kopí. Škoda, že s ním neumím. Mohla by být akční scéna. To asi ještě nebudeme potřebovat, se myslím. No, zkouším se to někde podpálit. Ale teďka už víme, že tam, kde je oko, tak pořád se to může nějak použít. Mm-hmm. To vypadá jak medaile, většinou tadyhle. Já jsem si taky myslela, že je to medaile.
Můžeš zkusit už tu helmu na sebe, když už máš i to. Sice v tom vypadám jako idiot, ale při troše štěstí mě stráže nepoznají. Jako fakt, jo. Malý mraveneček. Najdí 10 rozdílů. No, helmu mají stejnou, kupí taky. Snad se neprořekneme nějak. Bůh ti heslo, ne? Hlásím se do služby, pane. Ty musíš být ten nový kadet. Co, poslali termiti, že? Jasně, to jsem já. Divné. Nevypadáš na termita. Jako larva jsem vypadl z hnízda a vyrůstal na zemi. To se mi nezdá. Ale budiš na stuple povolávacího lístku. Povolávacího lístku? Já ho asi ztratil, pane. Ti termiti. Vypadají divně a ještě ztrácí lístky. No, tak je alespoň seznámíme s pravidly mraveniště. Za prvé, nerušit královnu. Za druhé, narušit královnu. A třetí pravidlo opakuje to první a druhé. To zní jednoduše. A taky se neupovažuji. Přiblížit k zakopanému kanistru pod. Na co pro boha mají mravenci zakopaný kanistr? Benzín se vždycky hodí. Třeba do podzemních štol na pochodně. Nebo jako dáreček pro vosy. Počkat, já myslel, že jste spojenci. To jsme zatím, ale snad si nečekal, že... Bude dělit o Becherovku s prohranýma ubožákama. S pruhovanýma ubožákama. Vy chcete vyhodit úl do povětří? No a proč se vlastně divíš? Měl ti o tom přece říct tvoje vedení. Jo, už jsem si vzpomněl. Já jenže ve vašem podání to zní. Ještě něco, kadete? Ne, pane. To je dobře. Odchod, kadete. Pane, ano, pane. Můžu? Ulož to. Dobrý. Radši. Taky mravenčí dělník, ale nepracuje. Mravenci dělníci. Zkus to. Zdař Bůh, jak pak to jde? Ty nerušit nás, my pracujeme, nestěžujeme si, jídlo dobré. A co jinak? Ty nerušit nás, my pracujeme, nestěžujeme si, jídlo dobré. Ha, zkoušíte mě, co? Ty nerušit nás, my pracujeme, nestěžujeme si. Ha,
Zapomněl jsi říct jídlo dobré. Dostal jsem tě. Co ty na to? Ty nerušit nás. My pracujeme, nestěžujeme si, jídlo dobré. Neskočil na to. Tak tady ten vypadá asi to jí hamburgera. Vypadá to. Nebo sendvič. To spíš chleba se salátem. Tak jo. Zdař Bůh, jak pak to jde? Stojí to za prd. Co ti budu povídat? A? Ty mi neřekneš něco jako my si nestěžujeme, pracujeme? Ne, já nejsem z tohohle mraveniště, takže nemám společné vědomí jako ostatní. Jinak ty taky moc nevypadáš, že bys byl odtud. Dokonce ani nevypadáš jako mravenec. No ale tak se podívej na ty ostatní odpovědi. Tak já nevím. Já jsem totiž moucha. Já si to myslel. A co jsi nakukal strážným? Že jsem termit na výpomoc. Oni ti to sežrali. Poslední dobou jsou fakt nějaký tupí. Už jsem mohl dávno vzít roha. Ty tu nejsi dobrovolně? Vypadám snad na to? Teď už ani moc ne. To víš, někteří mravenci hod mají ve zvyku šikanovat ty slabší, bastardi. Aha, takže ty jsi ten slabší? Co takhle jiné téma? No tak u nás vypadá v pohodě, no. A taky mám najít Becherovku. Fakt jo? A od koho jsi se dozvěděl, že je tady? Don Moliny mi řekl, že královna ji ukradla a navíc chytila Alvina a Rafaela. No jo, mafii hold nic neujde. Když už jsem u toho, neviděl jsi tady někde takovýho hubenýho komára a napudrovanýho motýla. Napudrovanýho. A hubenýho komára. To opravdu ne. A že se tu už zastavil kdekdo. Vždycky mě zajímalo, kde berete zásoby. To se teda ale zajímáš o kraviny. No, jestli ti to pomůže, tak překvapivě ve skladu zásob je nedaleko. Taky koukám, že ty se zrovna dvakrát nepřetrhneš. Nedaleko. Ha, a proč bych měl? Ostatní jsou poslední dobou tak mimo, že si mě ani nevšimnou. Tak tady jen tak čumím a cpu do sebe pátej chleba. Víš o tom benzínu, se kterým chtějí vyhodit úl do povětří? Vlastně, kdo by o tom nevěděl. Co myslíš, proč jsou všichni okolo tak nabuzení do práce? To jsou snad vždycky, ne? Ne. Dneska vrcholí přípravy na ten atentát. Jak to vůbec chtějí udělat? Ten plán je vlastně úplně stupidní.
tom to celý je. Dneska v noci hodlají mravenci donést královně voz polovinu Becherovky. Ale místo ní dají do sudu benzín a pak už stačí jen škrtnout cirku a je vymalováno. To si myslíš, že je královna voz tak blbá, že ty sudy neskontroluje? Ne, to ne, ale celou výměnu má na starosti ten její manžel, Trubec, a to je pořádný kus vola. Chápu, začíná mít pocit, že jim to asi vyjde. Leda by jim v tom někdo zabránil. No, od toho tu jsem přece já, ne? Vrátím Becherovku, osvobodím Alvina a Rafaela a ještě navíc překazím ten atentát. Ha, ty jsi celkem optimista, že jo? Když už jsme u toho, tak jako jediný, co máme v inventáři, je ta sirka, o který se teďka bavil. Becherovka je určitě v srdci mraveniště, ale podle mě bude dost hlídaná. Teď jsme termitné. Chce to nějak vyvolat zmatek a pak si mě stráže nevšimnou. Takže zmatek. Jo, je takhle ještě. My jsme na to zapomněli. No, nezapomněli, ale jsem nevěděl, že to je tady. Takže. Už tohle. Poklady, které našli mravenci při kupání. Nic z toho sbírat nebudu. Zlaťák. Tak tady je ten slavný kanistr. Tak fajn, sirka už hoří. Takže výbuch vyvolá paniku a já se zatím dostanu k Becherovce. Snad to vyjde. Mezihra. Zak odlákal pozornost stráží a nyní se musí dostat skrz mraveniště až k místu, kde mravenci skladují Becherovku. Po dosažení skóre 500 tvá cesta úspěšně skončí, ale pozor, aby se Zak nedotknul všudy přítomných skal. Ovládání mezerník, takže ty budeš jakoby asi takhle, tak uložíme a zkusíme to. Tak, jdem na to. Dobře. To bylo všechno. 500, no. No, říkali jsme to, neříkali jsme to asi divákům, že jsem se včera dočetla, že já, když jsem tu hru poprvé hrála, v tom roce 2005, když vyšla, tak vlastně tyhle mezihry vlastně byly daleko těžší a byly daleko delší na větší počet skóre a lidi si hodně stěžovali, že prej to bylo pro některý těžký to vlastně dohrát, to dodělat. Tak se vlastně vydali potom vývojáři jinou verzi, která to najednou zkrátila, to skóre. Takže teď je to zase naopak podle mě jako až moc lehký. No my hrajeme tu lepší, no. Tak, hele, sudy s křížkem. To budou ty falešní. Sudy s Becherovkou, ty s křížkem jsou podle mě pro vosy a Becherovka v nich určitě není. Taky bych to šacoval takhle.
konečně, tady jste. Uf, alespoň tebe nechytli. To jo, já už začínal mít strach. Fajn, ale musíme si pospíšit, královna mravenců. Neboj, Zaku, my víme, co se děje. Vážně? No jasně, ta blbá královna ukradla Becherovku a teď dovádí jak šílená. Jako šílená. Mimochodem, nevíš, proč odsud všechny stráže zdrhly? No, já tu tak trochu založil požár. Co? Co? Nějak se musel odvrátit pozornost a navíc chtěli vyhodit úl do vzduchu. No, je teď, to je teď už jedno, snad se odsud nějak... Vezmi ze stěny ty klíče, Zaku, a otevři ty klece, než si nás někdo všimne. OK. A ty, Alvine, už přestaň konečně... Už konečně přestaň panikařit. Co, co? Já jsem absolutně v klidu, fakt, vážně. Zaku, dělej, nebo tady pochcípáme. Asi bych si měl pospíšit. Tak, to by bylo. Rychle odsud. To nemusíš říkat dvakrát. Hlavně se zase nenechte chytit. Královna. Boss fight. Takže Jiří Janíček stojí tady za tou hudbou, jo? Ta hudba tady je perfektní, my jsme to nečekali. Ale včera, když jsme to zapli, tak jsme tady pořád museli tančit u té hudby. Ani jsme si to neuvědomovali. No, zajímavá hra. Líbila se ti? Jo. Vtip dobrý, nebylo to trapný, hezky namalovaný. Tak. Hrálo se to dobře. Jo, hrálo se to dobře, délka tak akorát. No, čekal jsem, že to bude kratší, ale šlo to. Tak jo. My děkujeme za zhlídnutí a ahoj. Ahoj.